Čeští a němečtí policisté v Mníšku na Mostecku nacvičovali zásah proti demonstrantům. Od chvíle, co platí vzájemná smlouva, je to první takové společné cvičení. Vzájemná úmluva od října rozšiřuje pravomoci policistů na území druhého státu. Ekologičtí aktivisté na hranicích v Mníšku na Mostecku. Policie hlídá jejich postup. Vše je ovšem jen jako. Nová dohoda o česko-německé policejní spolupráci platí od října. Díky ní mohou policisté v případě potřeby působit na území celého sousedního státu. Dosud mohli jen v pásmu 30 kilometrů od hranic. V naléhavých případech pak nepotřebují ani souhlas. Mohou i použít zbraň, a to nejen v případech krajního ohrožení nebo nutné obrany. Společné cvičení českých a německých policistů v Mníšku Krušných horách bude trvat 2 dny. Zúčastní se ho přes 600 policistů a asi 160 figurantů.